Tak Kubo, dneska jste třikrát vedli, nakonec jste prohráli na nájezdy, ale myslím si, že to byl hodně kvalitní zápas. Tak určitě kvalitní byl. Nás to teda určitě mrzí, protože jsme sáhli po třech bodech. Měli jsme na to, myslím si, že teďka jakoby v tu určitou chvíli po zápase bylo trošku zklamání, ale my jsme vlastně rádi, protože to je vlastně tým, který spolu z Extraligy, jsme rádi za bod a určitě budeme stejně, jak jsme teďka dohrávali ten zápas, tak do dalších zápasů. Vlastně v základní době si střelil branku, pak si proměnili samostatný nájezd, tak jak bys popsal jednotlivý situace? Tak ten gól musím popsat, že to byla taková náhoda, spíš se to ke mně nějak odrazilo, já jsem tak už prostě tím, jak jsem se trápil, tak prostě jsem to tam jenom hodil, až si tam nějak propadlo. A ten nájezd, to musím, jako bych to řekl, poděkovat Otovi Šíkovi, protože jsem viděl ten první nájezd, tak jel a zkoušel to mezi nohy, tak jsem viděl, že ten gól má rychle dolů, tak jsem viděl, že prostě ne, tak se rozjedu, tak budu chtít střed nahoru. Ze třech domácích zápasů jste získali 7 bodů, tak splnili jste si ten cíl, který jste si dali před touhle domácí sérií? Tak určitě, my jsme byli u každý body, takže nám tady těch 7 bodů je parádní do tabulky. Škoda, jak říkám, škoda dneska, že to mohlo být za 3, no, ale tak bude super. Tak jo, díky za rozhovor. Tak.